Vítejte v banánovníku. Přivítejte velkého banána a malého banána. Dneska uvítáme hosta Jugoslávku Jugoslávsko. Čau, čau, Peničko. Jugoslávka nám zaspívá její největší hit. Největší hit Jugoslávky. Pardon, režie. Volala režie. Babi? Ahoj. Ty dobrý, v klidu. Takže teďka vám pustíme největší hit od Jugoslávy Jugoslávské. Tada! Never met this man before. I swear Takže this is true. takže z toho asi nic nebude. Takže dáme otázky. Jo! Takže prosím, posaďte se. A já vám, že? Posaďte se na náš stůl. Takhle to máte pro boha tam. Jde to vidět? Počkej. Takže teď bude pár otázek na tělo. Ano. Kdy jste snědla první kousek pití? Jako jo, pojďte trošičku, jste si to vychutnala, pojď prostě první kousek pití. 12, 10. To si jako pamatujete tady hlavy? Ne. Jo. Tak druhá otázka na tělo. Nosíte podprsenku? Ano. Hot news! Jak se jmenuješ? Jugoslávská nosí podprsenku. To je teda zajímavý. Další otázka na tělo. Prosím, paní Jugoslávo, byla jste už někdy nakupovat v IKEA? Ano. Ano. Skvělé. My tam jezdíme každý den, jaká? Další otázka na tělo. Jugoslávko, nosíte kalhotky? Ano. Ne, Jugoslávka nosí kalhotky! To je teda velice zajímavé, že tady naše malá banána nenosí pod kalhotky. Já nosím totiž trenky, víte. To je jako, to mě vůbec nikdo neví, ale jako premiéra, teď v banánovníku. For you. Takže, další otázka na tělo. Teď se ptáte mý kolegy. Ano, i vás. Takže, další otázka zní, paní Jugoslávo. Co jste dělala v neděli večer? Neděli večer, to vlastně dneska je. Tak co jste dělala v sobotu večer? V sobotu večer. Neprovozovala jsem něco nezákonného? Třeba tento? Ne. Tak co jste tam provozovala? Byla jsem. A Jugoslávka spí, to dělají. Lásři. Takže, další otázka na tělo. Jugoslávko. Nakupujete v sekáči? Ne. Takže jo. Nenakupuju. Další otázka na tělo. Paní Jugoslávko. Aha. Vy, já jsem vás viděla v sekáči. Viděla jsem, jak si zkoušíte takové červené úplné kalhoty, ve které vám šly vyčpečky. Ano. Jak je to možné, že jste nám teďka lhala? To se nebyla já, ale mé dvojče. Banán! Jugoslávka dvojče nemá. Ano. A proto jsme v banánovníku, aby jsme vám odhalili velké banány. Ano, nachytali jsme Jugoslávku Jugovo! No nevadí. Dobře, to malý banán se tady trošku vůbec. To nevadí, vůbec. Takže tady paní Jugoslávko, proč kradete můj mobil? Tenkrát já se dívám kolik hodin. Jugoslávko, další otázka na tělo. Jaký je váš nejoblíbenější pořád? Tenhle. To je výborná odpověď. Ano, teď nás
Nachytala Jugoslávka, protože jsme její nejoblíbenější. Jo. Jugoslávko, prošla jste vaším banán testem. Ano. A ještě k tomu jsme vás nachytali na banánu. A to je to pro nás nejdůležitější. Dostanete od nás diplom banánovníku. Tady máte, musíme se tam podepsat. Autogram, začněte. Velký banánek. A já si jako vytratím. Ne, Jugoslavko, ne. Jugoslavko. Jugoslávka se nám ztratí, ale to nám vůbec nevadí. My se jdeme podepsat jen. Ano. To jste říkali s paní brýle? Že jste slepá jak patrona. No, musím vyspat do telefonu, tak se rač. A teďkou tady přišel už rád chlap. Banán junior. Pojďte taky bude už junior, ne? Teda senior. No takže banánovník je u konce.